Ahoj, lidé dobří. Uděláme si osvěžující kávičku. Tady si dám do nádobky 2 decky mléka. Jedna. Dvě. Přidám lžičku z kořicového cukru. Instantní kávičku, každý podle své chuti, někdo slabší, někdo silnější. Já takhle 0,5 lžičky, to mě úplně do toho stačí. Tak. Nádobku uzavřu. A mícháme. Tak. To jde na stranu. Přihrajeme si skleničku. Do té skleničky si vyklepnu 1, 2 kostky ledu. Naleju naši kávičku. A v mžiku tady mám 1 mléčnou kávičku s ledem. Dobrou chuť!